Krásný dobrý den, milí diváci. Právě teď se nacházím tady v kulturním domě Hronovická vědné s Šaten a vedle mě známý režisér pan Zdeněk Troška. Dobrý den. Dobrý den všem, přeju. Pane Troška, my se tady nescházíme náhodou. Vy jste tady dneska s vaším představením Úsměvy Zdeňka Trošky, je tomu tak? Ano, s písničkami Simony. Ano, Klínové. Ano, tak? Ano. A když byste měl pozvat diváky, pár slovy, co můžou čekat, na co se můžou těšit? No tak diváci mě znají, tak ví, jaká jsem Huba Plechová, že jo? Takže v podstatě je to takové odlehčeně vyprávění o životě, o filmování, o jídle, o cestování, vůbec tak jako, a když chtějí diváci, tak můžou položit otázku, rád odpovím. No tak to je krásný. Přesně. Já se zeptám, když jsme v těch Pardubicích, co vy soudíte o Pardubicích, máte na ně nějaký názor? No, jako já mám Pardubice moc rád. Jo. Mám tady několik výborných známých a kamarádů a mám tady i svoji herečku, kterou jsem chtěl dneska pozvat, jenže bohužel onemocněla. To je paní Jarmilka Brusová, která 2. března oslaví krásných 95 let. No jo. Tak a ta mě hrála právě ve filmech Babovřesky, takovou tu babku, která vypadá jak Pepik námořník. No. Takže ta dneska nebude, ale tak třeba příště. Tak třeba příště klapne, ano. Až bude slavit 100. Přesně tak. Teď se vás zeptám, když jste z těch Hoštic, vy jste tam celý život, to je krásný. Ale no, před... Ano, no klidně to nepovídejte. No klidně to, no dobře. Vy jste tam celý život, to je krásný, ale když jste tam natočil vlastně tu trilogii Slunce, seno, jahody a další, tak to je vlastně, už nemůžete být ani ven, že jo? V klidu. Už to je úplně to, jako... No ale za těch 40 let, který uplynulo od premiéry prvního dílu Slunce, seno, jahody, tak už si lidi zvykli, jak ty, tak ty. Takže mě vždycky těší, když si lidi přijedou a teď se rozhlížejí a říkají, to je tak malý tady, to je takový, ježišmarja. A jeden pán mi říká, pane Troška, vy jste na tomhle tom pětníku natočil 3 filmy? To ani v Hollywoodu neumí. No ano. Já říkám, no jo, Hollywood je Hollywood, ale my jsme jenom Hollywood, takže máme to, co máme, no. Takže tak... No, ale to je opravdu malý, uděláte pár kroků, jste dole na návsi, že jo? No, jistě. A vás to nerozčiluje po těch 40 letech? Vůbec ne. Vůbec, naopak. No, tak člověk by si na to zvyknul, kdyby se to dělo rok, dva a pak to jako ustálo, ale tam to neustává. Víte co, to je ten český lev. No. To je ten Oscar, že ty lidi, tenhle ten film, který už je pro pamětníky víceméně, že ho znají z paměti, že se s ním těší a že jezdí i opakovaně mnohokrát do těch Hoštic a procházejí ta místa. Když jsem doma, tak já je rád provedu, ukazuju, kde se to točilo, ale jako to je úžasná odezva. No to je. Víc si nemůžu přát. No ale vy jste teda spíš letní člověk, když no už ten vesnický a tohle, tak teď je jako únor, nebo konec února, teď je zima, jak to jako snášíte? Špatně. Fakt? Špatně, já to nemám rád tu zimu. Já až budu prezidentem, tak po 15. říjnu bude 16. duben. Až takhle? Takhle. Takhle se to vymyslel. A budete kandidovat, už to teda chystáte, jo? Všechno? No to víte, že ne. Nebudete, jo? Já už jsem si to úplně představoval, jak by to vypadalo. Když to vidím, co se tam děje nahoře, no tak ani omylem, ale ani jste to tam omylem. Třeba srovnal? Zrežíroval? Ne, to. Ne. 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 No a vy jezdíte s tímhletím pořadem po celém Česku, dá se to tak říct? Víte, kam teďka v nejbližší době pojedete? Můžete pozvat diváky? Ne, včera jsme byli v Záhřebu, u Šumperka, vyprodáno. No jo. A dneska jsme přijeli, tam jsme přespali v hotelu a dneska jsme přijeli sem a je taky vyprodáno. No je vyprodáno, no. No tak to mě těší, to je bezvadný, no děkuju moc. Tak já se vás zeptám schválně. No. Nechcete dělat plánovaný prohlídky v těch Hošticích? Že byste vždycky dal třeba někde, byste oznámil, kdy to budete dělat a lidi by přijeli cíleně. Tak oni tam jsou lidi furt, no právě, takže tak. Vždycky jako buď mě zavolá kamarád, který tam na návsi prodává suvenýry, říká, den do přijeli nějaký lidi tady tohleto, tak já chutě se běhnu dolů a provádím je všude, kde jsme točili a tak dále. No. No tak ale kdybyste to dal očekávání, víte co, tak tam by bylo třeba několik tisíc lidí, že jo? To by byla opravdu masa. Ono se to za ten den tam vystříká. Ono, víte co, já začnu s těmi lidmi a jdem. A teďkon ty ostatní lidi, co tam takhle jsou, se nabalujou. A pak, když přijdeme z druhé strany, tak si lidi můžou myslet, že vypukla revoluce. Jako. A vlastně přijdete zpátky a začíná další exkluze. No, tak ježišmarja. Když byla ještě naživu paní filmová Keliška, no tak ta je prováděla sama, protože opravdu, ty lidi byli v šoku. Najednou viděli tu opravdickou Kelišku, kterou znají z toho filmu, s tím šátkem v hlavě a tak dále. A ona je tam prováděla, tady jsme točili to a tady jsem zlobila pana režiséra. Taky říkala, navíc to byla taková moje teta přes koleno, že jo, z bačiny strany. Takže to bylo takový hrozně příjemný a lidi se s ní fotili a ona vyžadovala, aby jí posílali ty fotky. Aha.
Takže potom Chuděrka, když zemřela, tak tam byly takovýhle haldy fotografií. Fotografii všechno s ní. Ale z celého světa tam přijeli z Austrálie, z Kanady, a ze Švédska, já nevím odkud. To bylo úžasné. Všichni měli fotky. A když jsme se teda tak rozpovídali, tam v těch Hošticích to točil v podstatě každý s váma, tak byli tam někteří takoví ti, co třeba nechtěli úplně provádět, že se jim to nelíbilo, že tam je tolik lidí, když to takhle vypuklo, tahle ta epidemie? Ne, víte co, oni na jedné straně byli strašně rádi, že se ten jejich film, že se líbí. No ano. Že se líbí a že ty lidi ho mají rádi a tohle to takhle. Tak i když jako by se mohlo zdát, že byli malinko jako omezení na svobodě a tak dál, tak prostě přesně potom přišli a vyprávěli jim, kde se to točilo, nebo kde kdo bydlí a tak dále. Ano, no to je krásný. Takže. Tak já doufám, že se vám představení dneska povede, že to vyjde i v dalších městech všude, ať máte nadále vyprodáno. Děkuju. Jde o to, jak lidi můžu hrát pro 5 lidí, mi to jenom hrát, povídat si s nima, že jo. Ale je to radost, když vidíte, víte co, na co mě bude nějaká skleněná soška českýho lva, když ty lidi ten film nebudou znát. No ano, to je pravda. Kvůli tomu to nedělám, kvůli nějakým kritikům, no to. Ježišmarja. Ne, ale když vidíte, že uděláte film, po kterém jsem nikdy neřekl, že dělám umělecký dílo, ale volovinu pro zasmání, jako jo, a ty lidi to tak vemou. No tak to, a funguje to? No tak co bych si přál víc? To je báječný, to je krásný. A to bych přál každému filmaři, každému herci, aby v podstatě ty lidi, ty filmy nebo ty divadelní nebo tak dále, ve kterých hrajou nebo to dělají, aby se oblíbili a aby je znali. No máte štěstí na tohle, tohle se vám prostě povedlo, to jste měl prostě v merku. Moc krát vám děkuju. Já vám taky, a mějte se krásopisně, ať se daří. A přeju hezký jaro, hezký léto, hezký všecko. Ano, ano, mějte se krásně a třeba někdy s panem Troškou v Hošticích, že jo? No klidně. Bydlím za hřbitovem, jo? Tak to víte, stavte se někdy, hezký den. Taky, čau.